mohl bych tady zkusit nainstalovat třeba i Fortnite, ale nevím, jestli by to šlo. Kámo, kámo, on se do Tesly počkej, a to čím tam budeš střílet volant, ten takhle ne, že budeš na zatáče, tak budeš střílet takhle ne, ty hráči ve Fortniteu, tež. Když na tomto videu dáte do 24 hodin 3000 lajků, tak uděláme parodii na Fizzy Style. Tak jo, zdravím vás opět jednou další videa. Hello. A dneska tady máme nové video. A máme tady to slibované video na našeho nejoblíbenějšího československého youtubera Fizzy Style. Yes, koupil jsem si nové vysněné auto Tesla Model 3. Hvězdička, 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 hvězdička. Tohle to video není prostě fake, takže se na to jdeme podívat a jdeme na to. Kámo, brácho, jdeme na to, jdeme na to. Jdeme se zas pobavit, ale to mě nezajímá. Jestli tě zajímá, co všechno tohle auto umí, tak rozhodně sleduj až do konce. Až do konce! Nebudu sledovat až do konce, chytnu z toho cringe. Čau, já jsem Fizzy a vítám vás si ahoj, lidi. Ahoj broučku, drahoušku, kde máš roušku? Tak to mě nezajímá, ty vole keci ze začátku auto, vůbec nikoho nezajímají. A chtěl bych vám ukázat nějaký skrytý funkce, co se mi líbí. Takzvaně jakoby easter eggy. Otevírat okýnka, protože jinak celý vypadly a když jsem jezdil s ním v létě, tak místo toho, aby mi to tam foukalo, studený vzduch, tak mi to tam pořád. Tak jeho foukalí do zadku, že jo? Teďka Tesla ti vyhřívá zadeček. On nemá na sobě vlastní merch vlastně. Můžete i vedle natlačit kostelečku, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak jo, já to nebudu okecávat a pojďme se podívat na moje nový auto, což je Tesla Model 3. Ty vole! Ta dramatická hudba úplně. Tesla Model 3. Ty vole záběry, no krásný, je to bílý. Je to bílý. Tam si humíček sedne a zaprasí to tam, normálně. Kámo, dneska tady není v tomhle tom videu humíček, takzvaně. Počkej, už to rozjíždí. Ty vole, ono to jezdí, ono to má 4 kola. Počkej, ticho. Tesla je elektromobil, což znamená, že ze spoda se všude nachází baterky a já v tom vidím jednu velkou výhodu. Ze spoda se nacházejí baterky a zásuvky, aby si tam humíček mohl takzvaně nabít telefon. Totiž nemusím na pumpě tankovat, nemusím do něj lejt drahý benzín nebo naftu a pouze mi stačí každý den přijet z domu, zapojit ho do zásuvky. Kámo, si že přijedeš doma, zapojíš auto do zásuvky. To je život. Jelikož je to elektroauto, tak v tom autě se nachází něco jako počítač. Fakt jo, počítač. Takže to znamená, že to auto se neustále aktualizuje a bude aktuální. A například nedávno mi tam byl klavír, což je super. Klavír, ty vole. A to potom později ukážu. Každopádně tam bude hrát na klavír, normálně z něho nebude youtuber, on normálně tam bude hrát takhle furt na klavír. Aplikaci, se kterou se můžu k tomu autu kdykoliv připojit, ano, kdykoliv se. Můžu vidět, kde se nachází, aha. A nebo třeba můžu zatroubit, nebo cokoliv. Třeba tak. Ty vole, umí zatroubit, přes mobil. Motor, ale místo toho je tam kufr. Takže když si takhle ten kufr otevřeme, tak se můžete podívat, že tady mám nějaký věci, je tady lékárnička no. A zbytek jako věcí mám samozřejmě vzadu, ale je to dobrý, protože když se mi něco dozadu nevejde, tak si to vždy. Tak si to dá dopředu. Tak jo, že já si myslím, ono že to troubí to auto. Zbytka úplně celý prohlídný, můžeme se jít podívat dovnitř. Nacházíme se vevnitř a jak můžete... Ty vole, fakt se nachází, on se normálně nachází vevnitř, on to řekl a ty lidi, ty vole, fuck, já nevím, že se nacházíš vevnitř. Zvolil jsem si bílý sedačky a bílý interiér, protože si myslím, že to líp ladí k tomu černému autu a aha, je to takový dobrý kontrast. Každopádně, kontrast můžete se dobrý podívat, tady se nenachází vůbec nic, nejsou tady žádný tlačítka. Ani volant! Těch dvou na volantu, je tady pouze tenhle ten tablet a na tom tabletu tablety můžu dělat úplně všechno. Když se podíváme všechno třeba může na tam klimatizaci, dělat. Tak tadyhle si můžu dokonce i nastavovat, kam chci, aby mi to foukalo, což je fakt velká frajerinka. Do díry normálně si to nastavíš, aby ti to foukalo. Kolečka nebo hejbátka, abych věděl, kam mi to fouká, což je fakt mazec. Potom to auto samozřejmě má všechny vyhřívané sedačky, což se spíš využije v zimě, takže třeba teď. A potom další třeba věci, které tady jsou, tak samozřejmě jsou spojený třeba s hudbou. Tadyhle se můžete podívat, kámo. Spotify je tady všechno. Samozřejmě to auto je pořád připojený k internetu. Pořád je připojený k internetu. Připojil na mapě nebo něco takového. Aha. A potom je tady ještě spousta zajímavých a těch skrytých věcí, které vám hned teď ukážu. Ukáž to. Tak já můžu kliknout na tlačítko Tesly. Sjedu takhle dolů a tady jsou takový easter eggy. Takže když se podíváte... v tomhle videu se nebude smát ten jeho smích, počkej, jak to nazýváme ten jeho smích, jak ta čarodějnice, jak tleskneš normálně a jak se začala smát ta hračka, dneska to tady asi nebude. Tak tady například je prdící polštářek prdící a nastavím si ho třeba tady u sebe. Yeah!
Sranda. Umí to několik, takže když někoho pozvete do auta, aha, třeba nějakou návštěvu, babičku, tak potom ne? Si to nastavíte na volant a hned u něj to zaprdí, což si myslím, že je fakt velká výhoda. Já jsem si koupil jen Teslu kvůli tomu, abych prostě mohl... Jo, jako dobrý, je to pěkný auto, v pohodě, kámo, ale já jsem si koupil Teslu jen kvůli tomu, abych mohl tam dávat balonek a aby přišla babička a zaprdila. A strašná výhoda to je. Tyjo, je fakt mazec. Tak, kdybych dělal svoje vlastní písičky, jo, klavír, tak mám tady klavír, v autě. A když se podíváte tak tenhle z dole, si můžu zahrát na piano. Takže pokud umíte nějaký písničky, tak se tady takhle zahrajete. Lidi, kdybych vám měl ukázat všechny z toho auta, tak si myslím, že by to bylo celkem nadmíru. Takže bych vám chtěl ukázat ještě jednu zajímavou věc, která tady je, spojená se zábavou. Když se rozhodně normálně každý den nahraje na piano. A jak se můžete podívat, tak teďko se tady nachází Netflix, YouTube nebo Twitch, což jsou tři streamovací platformy, na které rád koukám, takže když třeba někde čekám na někoho, tak se tady pustím. Ukáž. Jelikož to auto má neustále internet, tak můžu koukat na svý oblíbený seriály, anebo třeba na YouTube a svý oblíbený YouTubery, což je fakt mazec. Já to vím, každopádně já to vidím. Lidi, když zrovna nechci na nic koukat, tak kliknu ještě tady vedle. A jak se můžete podívat, tak se tady nachází plno her. Takže například si tady můžu zapnout tenhle ten Beach Bug Racing, zapnu hru na tebe a se tam koukáš. Což je fakt mazec lidi a ta hra je bombová. Takže můžu ji hrát dokonce i s někým, když tady sedíme a nudíme se. A lidi, tyhle ty hry jsem vyhrál už snad úplně všechno, co jde. Takže jsem v ní opravdu profík. Lidi, ta hra je Beach hodně Bugger podobná jako na telefonu, ale když se kouknete, tak místo těch obliček je tady Tesla, já si kliknu na jednoho hráče, vyberu třeba tohohle z toho mimozemštěna, tam poslední, pak dám tohle z toho, tak to jsi fakt hodně dobrý! Tak teďkon, místo toho, ty jsi profit normálně fyzik. Něco, tak prostě budu řídit volantem, tak a zatáčíme. Koukám, vidím úplně. To je mazec lidi. Vyber si mimozemštěna. Tak to je brutálně extrémní. Každopádně, pokud byste chtěli nějakou hru, abych si ji zahrál tady na, v autě, tak prosím napište do komentářů. Mohl bych tady zkusit nainstalovat třeba i Fortnite, ale nevím, jestli by to šlo. Kámo, on se do Tesly ani... Počkej, a to čím tam budeš střílet volantem takhle, ne? Že budeš na zatáče, tak budeš střílet takhle, ne? Ty hráči ve Fortniteu, to je fakt. Poslední věc, kterou bych vám chtěl na tomhle tom tabletu ukázat, jsou tyhle ty dvě ikony, díky kterým to auto nahrává vlastně všechny strany a ukládá se to do záznamu. Takže když mi někdo něco s tím autem udělá, tak já mám neustále záznam a můžu ho předat i policii, což je fakt. Předá to policii a on bude úplně v prdeli. Udělal, tak i třeba na pojišťovnu je to dobrý, no, a neustále to mám záznam. Musím tady vozit nějakou další kamerku. Každopádně lidi, já si myslím, že bychom mohli nastartovat motor, který už je teď momentálně nastartovaný. Vůbec žádný jiný zvuky to auto nevydává, což je bomba. Fakt ne. Tichý, díky těm elektromotorům. Vždyť to má prdící polštářek, tak jak to nemůže vydávat žádný jiný zvuky. A rozhodně vám chci ukázat autopilota, ať vidíte, jak to auto řídí samo. Tak, mačkám brzdu, dáme tam Dčko jako drive. Pirát fyzi na silnici. Takže pojďme si ukázat zrychlení. Lidi, tohle auto má fakt velký, takže to můžete ukáž, i odpočítávat. Takže, 3, 2, 1, teď. On umí rozpočítávat. Wow, dobrý. Tak, a jsme na 90. Super, víc nepojedu lidi. A můžu a vám ukázat, kilo? Jak tady funguje autopilot. No, má 90. Takže takhle dvakrát smáčnout tlačku dolů. Tak, a jak se můžete podívat, tak... Tak, a koukejte, a on... Což je dost velká výhoda, že se tady například takhle můžu odpočinout a koukat a se jenom na jízdu. Samozřejmě to auto ale chce každých 15 vteřin, abych se volantu dotkl, no, abych neustále sledoval cestu, což samozřejmě dělá... To tam furt děláš. Jak se můžete podívat, tak je tady ještě jedna věc. No, když ukáž. Když blinker a dotknu se v tu chvíli volantu, tak se můžete podívat, že auto samo přejede z pruhu do pruhu. Takže když to je strašně brutální. Tak je to fakt hrozně moc velká výhoda. Tak jo, já si myslím, že jsem vám autopilota už snad dostatečně ukázal, takže já jsem se mohli brnout z toho na závěr videa. Tak lidi, já si myslím, že dneska jsme už asi úplně na konci. Já doufám, fakt se vám tohle líbilo. Pokud ano, tak běžte mu, klikněte na tlačítko a pojďme tady dát takových 35 000 pro další takovýhle podobný video. Každopádně... Kámo, promiň. To je video. Hej, děkuji, že jste se koukali. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete kliknout na tlačítko, lajko, odběr, zvonečku. A u dalšího Fizzy Styleového videa. Já vím, že vás to baví. Mě taky. Čau, Fizzy. Nemám nic proti tobě, jsi největší borec a máš krásný Ferrari.
Na shledanou. Mě zas ublížil strašně. Nevadí.